Mám takovou úvahu o vedení Duchem Svatým, o poznávání Boží vůle. Tak si když tak pak připravte nějaké zkušenosti nebo otázky, můžete mě tak doplnit. Není to jako všecko z mé hlavy. Nevím, jak jste zvyklí třeba mít dlouhý ten program. Mám to asi na 45 minut, aby to nebylo zase nějak pro vás únavný. Jo? Takže já jsem si to vzal jako, aby to bylo taková jako prezentace, aby tam byly vidět ty verše, jo? Některé ty principy, aby jsme se nemuseli zdržovat vedáním těch citátů. Takže já ani všechny ty citáty nebudu číst, nebo možná úryvky z toho, tak abyste to viděli. Takže já teď budu na vás koukat, budu to tady vidět na počítači. Jo, vidíte to tam? Jo. Takže to téma poznávání Boží vůle, takové široké téma, aktuální. Myslím, že jste to mnozí prožívali a prožíváte. A je to vlastně takové jakoby dílčí téma, protože Bůh pro nás má připravenou nějakou cestu pro každého z nás. Připravil nějaký plán, nějaký cíl. A vlastně po té cestě nás vede. Jo? Takže jakoby to poznávání Boží vůle, to je jakoby dílčí poznávání. A Bůh nás chce seznámit s tou naší životní cestou, s tím naším plánem. A tady několik veršů, které ukazují to, že... A nevím, jestli tam je všechno vidět, jak to snad vidět. Že tam stojí černé na bílém, že v tomhle životě je určitá cesta, po které já mám jít. Že vede tě po cestě, po níž bys jít měl. Další z Efeským z 2. kapitoly. Že Bůh každého z nás tak dobře zná, miluje, že dříve, než jsme se narodili, připravil skutky, abychom v ní chodili. Připravil skutky pro nás. A tam žalmista volá, dej mi poznat své cesty, vyuč mě svým stezkám. Protože my máme ty naše vlastní plány, naše vlastní cesty, a které nás zavádí do nějakých, že, těžkostí a problémů. A potom tam na konci mluví, dám ti chápání, vyučím tě cestě, kterou máš jít, a budu ti radit. Čili žalmista mluví o individuální cestě, konkrétní, po které máme jít. Pak zase Pán Ježíš říká, že přijde Duch Svatý, přijde Duch Pravdy, který vás uvede do veškeré pravdy. Že pošle rovnocenné utěšitele, a jedním z těch úkolů Ducha Svatého, že bude oznamovat i ty budoucí věci. Že oznámí to, co má přijít. A pak u Římanům, že všichni, kdo jsou vedení Duchem Svatým, Duchem Božím, jsou Boží synové, že Boží dcery. Na základě těch citátů je vidět, že je možná trošku jaký rozhozený, snad to nevadí, ale mi se to tady nějak rozhodilo, takže bude trošku takový. Osobně veden Duchem Svatým si pouze tehdy, když si přijal Pána Ježíše jako svého osobního pána a spasitele a stal se s Božím dítětem. Když si prožil znovuzrození a Bůh má určitý životní plán pro každé své dítě a chce tě do něj zcela osobně dovést, když bude žít podle Božího plánu, pak to bude ten nejšťastnější a nejbohatší a nejdobrodružnější život, jaký zde na zemi vůbec můžeš prožít. Je to taky jakoby souhrn toho. A z čeho se jakoby to vedení skládá? Skládá se jakoby ze dvou částí, že největší část toho Božího vedení se děje pro nás v takové té nevědomé oblasti. My si vlastně ani vůbec neuvědomujeme, že jsme jako Bohem vedení. Že a Bůh zasahuje jenom, když nás chce nějak upozornit nebo nám chce ukázat něco nového, ale v podstatě většina našeho života spočívá v tom, že jdeme po nějaké cestě, Bůh nás nechá, že jo, a předpokládá se teda, že patříme Pánu Ježíši, modlíme se a hledáme jeho tvář samozřejmě, jo, není to automaticky pro každého člověka, že Boha nezná, tak... Obvykle to Boží vedení tak přirozeně, že si ho ani, jako, ani ho nevnímáme třeba, ani si ho neuvědomujeme. Nepotřebujeme každý den nějaký impulz, intuici a nějaký zjevení, že nějaký proroctví. A aby se v našem životě mohlo
uskutečnit to boží korekce, boží vedení, tak to má nějaké podmínky, že ten první krok, že jsme vydali svůj život Ježíši bez výhráče a podrobíme se tomu procesu růstu. Dalo by se to říct jako takový obraz, jako že nastoupíme do správného vlaku a už se nestaráme, kde máme vystoupit. Je tam Duch Svatý jako ten průvodčí, že řekne nám tady vystup a nastup do dalšího vlaku. Jo? Takže my jsme vydali svůj život, Pánu Ježíši, to je jako když jsme nastoupili do toho správného vlaku. Ale je tady příklad třeba ze starého zákona o Rut, která to byly mnohem měla ty moabitské snachy, Rut a Orfa. A tady je vlastně vidět, jak Ruth vlastně vyjádřila takovýto bezmezný podřízení se Noemi a vydání se Bohu. Je říkala. No to tam není vidět. No. Nenálehy na mě, že prostě tvůj lid je můj lid a tvůj Bůh bude mojím Bohem. Jo? Omlouvám, že to tady nikdy není vidět, co je tam. Ona říkala prostě, potom prosí Noemi, aby mohla jít na to pole a sbírat ty paběrky, že, ty klasy, které byla taková ta práce těch nejchudších. A ona říkala, takže to byl také například ze starého zákona, takový naprostý vydání té Ruth, že se vydala té Noemi, Jako obraz, že ona pokorně konala vlastně svoji povinnost a tak se stalo, že byla ve správný čas na správném poli a stalo se to pravý, že potkala tam toho svého budoucího muže, toho Boáze. Takže máme, abych to shrnul, taky dvě formy vedení. Vedení, které si neuvědomujeme, protože jsme svůj život předali Pánu Ježíši, taková ta největší část. A potom přijme vedení, když Bůh chce, abychom šli novým směrem a mluví k nám skrze vidění, skrze sny, proroctví, nějaký vnitřní hlasy nebo jiným způsobem. Takže ten princip 2. Spočítej náklady a bezvýhradně předej svůj život Pánu Ježíši podle životních principů Nového zákona. Polož každý den nově do Božích rukou a konej bedlivě příslušné úkoly a buď naplněný láskou k bližnímu. Tak postavíš nejlepší základ pro boží zaopatření a zásah do té situace. Potom přijdeme k tomu přímému vedení. A vlastně to vedení takový ten celoživotní proces. Mojžíš trávil, že 40 let na poušti, Bůh ho připravoval, formoval jeho charakter. A potom k němu mohl Bůh přímo mluvit a sdělit mu vlastně ten úkol, ten cíl, ten úmysl. A prostě ten cíl je pevný, ta naše cesta, ale v mnoha věcech záleží na tobě, na mě, kdy a jak můžeme toho cíle dosáhnout. To je ta naše životní cestu. Někdy ty cesty, my to spleteme nebo jdeme jinak a Bůh nás zase tou korekcí, tím nás zavede na tu správnou cestu. Takže Bůh ti určil životní cíl, k němuž tě chce každým dnem přiblížit. Když jsi duchovně líný, nebo naopak horlivý, nebo nedůsledný v následování, pak to může být pro tuto cestu překážka, nebo ji naopak urychlit. Když cestu mineš a činíš pokání, pak ti Bůh ukáže novou cestu. To je takový shrnutí další. Čili ta boží řeč je rozmanitá a nedá se shrnout do nějakých šablon, do nějakého schématu. Že když se ti neustále vrací stejná myšlenka nebo v různých křesťané nezávisle na sobě hovoří o stejné věci, pak ti Bůh chce pravděpodobně ukázat něco docela jasného. Někdy najdeš potvrzení při čtení písma, něco tě osloví, vyvstane ti. A pak to říká Pán Ježíš, že máme jistý další způsob boží řeči a to je ta řeč Ducha Svatého. To bylo to zaslíbení ve skutcích, že to bylo u toho Joele, že Duch Svatý je bude uvádět do všeliké pravdy a že budou vaši mládenci a vaši synové, vaše dcery budou prorokovat
Vaši mladíci budou vidět vidění a vaši starci budou mívat sny. Potom zase zopakuju ten Jan 16:13, že přijde ten duch pravdy, duch svatý a uvede vás do všeliké pravdy. A když začneme studovat skutky apoštolů, tak vidíme, že jsou takovou velkou ukázkou, velkou učebnicí o tom, jak byli učebnici vedení, že? Vedení duchem svatým. Že ten etiopský komorník by neuvěřil, tak je tam skutky 8:29. Kdyby nebyl Filip způsobilý a ochotný a naslouchal hlasu Ducha Svatého, že přivince k tomu vozu ducho přenesl, že takový zázračný způsob transportu. Potom jsou tam další, že ten prorok Agabos povstal a naznačil skrze ducha, že nastane veliký hlad, že? A potom křesťané mohli shromáždit peníze a poslat jim pomoc do Jeruzaléma, aby netrpěli hlady, že učinili sbírku. Takže Duch Svatý jim přímo oznámil, že bude hlad, jo, takže to je jeden příklad. Potom skutky 13 tam je, že se sešli vedoucí antiochajské církve a Duch Svatý k ní promluvil, řekl, že mají vyslat Barnabáše a Pavla, že, na tu první misijní cestu. Potom další příklad je, když byl Pavel v obtížných situacích a pak mu Bůh v tom nočním vidění ukázal a potvrdil, že jde dobře a že ho prostě pozbudil a potěšil. I při těch dalších úkolech oni prožívali takovýto pozbuzení, jo. Buď statečný, že Pavle, jako si o mě svědčil v Jeruzalémě, tak budeš svědčit i v Římě. A pak zase Pavel je pozbuzoval, aby pojedli. To jsou taky jenom příklady. A když to shrneme, tak můžeme říct, že Boží řeč je rozmanitá a nemůže být vtěsnána do nějakého schématu, do nějaké šablonky. Platí však pro naši dobu jistý způsob vedení, je povelití Duchem Svatým, poletnicí, že my jsme teď v době poletnicí, že řeč Ducha Svatého. A skutky svatých apoštolů jsou naši učebnici o vedení Duchem Svatým. Čili má-li být naše služba účinná a mocná, pak je bezpodmínečně nutné naučit se a naslouchat hlasu Ducha Svatého. A Bůh nám z důvěrou svěřuje tento způsob vedení a dává nám v písmu kritéria pro zacházení s tímto způsobem vedení. Že Duch Svatý to je takový jako subjektivní svědek a mluví k nám docela osobně. Že? Spolu svědčí s naším duchem. Tam to Pavel popisuje tu komunikaci, že Duch Svatý svědčí našemu duchu. Pak dál tam máme, promiňte Solencenský, všechno zkoušejte. Tam je to v té souvislosti s proroctvím. Že jo? Ty předchozí verše jsou o proroctví. A Pavel říká, zkoumejte všechno, co je v tom proroctví. Že jo? A co je v tom proroctví dobrého, toho se držte. A může se stát, že část proroctví může být z naší duše, z naší mysli. Tak znamená to, že že máme celý to proroctví odsunout a zahodit. A Pavel říká, vemte si z toho dobrý, co je v tom proroctví, a na to ostatní prostě ostatně odložte, co by třeba bylo z naší duše. Pavel neříká, abychom všechno zkoumali, na to dobrý zapomněli a to špatný vyprávěli dál, že? Jak se to někdy dělá, ale tak to je. Pak je tam další, že proroci, ať mluví dva nebo tři, ostatní rozsuzují. V 1. Korinským 14:29. Čili ostatní nemusí být všichni proroci nebo s darem proroctví, ale tělo Kristovo je tady, aby rozsuzovalo. Že? Každý to rozsuzuje. Jo? To je úkol prostě obecenství. To není odpovědnost toho, kdo má to proroctví, kdo vynáší to slovo. To není jakoby jeho zodpovědnost, ale to je jakoby odpovědnost toho proroctví. Na něm to neleží, ten úkol, že říkat si, co když já vynesu něco falešného. Že? To už jako není moje starost. A to vynesu a obecenství to rozsoudí. Že? Takže pak bychom byli v takovým nějakým stresu. Čili tady máme. Ale jakým způsobem máme jako rozsuzovat, jak to posuzovat? Ale máme tady určitá kritéria, abychom mohli rozsuzovat objektivně řeč Ducha Svatého, která je tak jakoby různorodá, bohatá v
v těch svých formách. A my si tady rozebereme takový ty čtyři kritéria, to bude takový jakoby jádro té přednášky nebo toho, té úvahy. A takový to první kritérium, nebo jaký ten první maják, je tam takový ten obrázek majáku. Tím prvním kritériem, čím máme rozsuzovat, je Boží slovo, Bible. Takové to objektivní měřítko. Pak tím druhým kritériem nebo majákem je naše mysl, náš rozum, že máme rozumem to zkoumat. Ale to ten obnovený rozum, ten, který prošel tím pokáním, že je už ovlivněný Bohem. Když myslíme v těch božích pojmech, už to není to staré myšlení, ale je to nový. To ten nový obnovený rozum. A třetí takovýto kritérium, ten třetí maják je rada sourozenců. To je to důležitost toho obecenství. To je to usměrnění, ta zpětná vazba našich sourozenců. Že si řeknu o radu, s někým to diskutuju. Ale měli by to být, že zralí a zkušení křesťané, že? Aby se mládežník neradil třeba s nějakým druhým mládežníkem, že jo, neskušeným, ale... No může se radit, může ale... ale můžou se pak podpořit v něčem, co chce jejich duše, že jo, nemusí to být dobře. Tak je dobré, když to společenství je natolik vyspělé, nebo prostě vede tyhle ty mladší, aby vlastně, jo, šli i za těma staršíma, věděli jeden o druhým. Já myslím, že to je snad tomu rozumět. Pak se k tomu můžeme vrátit samozřejmě. Já to trošku jako rozeberu podrobnější, ale tím čtvrtým majákem nebo tím čtvrtým kritériem jsou okolnosti. Takový princip, že Bůh zasahuje. Jak my říkáme, že Bůh zavře dveře nebo otevře. Že jo? Nebo vidíme otevřené dveře nebo zavřené dveře. Že jo? Nebo nějaké překážky. Nebo zase, že vidíme, že Bůh to požehnal. Tady to poslední, to je takový trošku jakoby ošemetný. Musíme tam být velice jako opatrný, že k tomu se ještě vrátíme. Takže mnoho omyl bychom si ošetřili, kdybychom se drželi těchto kritérií. Jak říká druhý Korinským, ústy dvou nebo tří svědků bude potvrzena každá věc. Takže jsem si dovolil to aplikovat jakoby na ty majáky. Ústy dvou nebo těch tří majáků by to mělo být jako potvrzený. Ta naše cesta nebo to rozhodnutí. Čili to shrneme, všechno, co přijímáme subjektivně, musí být vyzkoušeno objektivními kritérii. Každý ten nadpřirozený impuls může přijmout jako vedení od Boha až tehdy, když bude souhlasit s výpovědí Bible, Božím slovem, se svědectvím obnovené mysli, s radou bratří a sester a s okolnostmi, které to potvrzují. Ale nikdy nejednej sám z nějakého jednotlivého impulzu, ale čekej, dokud to nebude potvrzeno dalším tím kritériem nebo majákem. Že jo, nejít na základě jednoho impulzu a prostě se něco dostal, tak už prostě valím vodu. Ale vždycky je dobrý počkat. Teď se obrátíme k tomu, k Bibli jako objektivní měřítku. Bible vlastně, by se dalo říct, jako by absolutní měřítko, nebo jo, takový to trvalý, pevný. To, že psané slovo je nad tím mluveným slovem, že? Je tím nejvyšším, dal by se říct, kritériem. K tomu jsou už citáty, to všichni znáte, že? První Petrova. Boží lidé mluvili puzení Duchem Svatým, že? A 2. Timoteova 3.16. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem. A nebo zase říká Pavel, když by vám někdo zjistoval nějaký jiný evangelium, kdybych to byl já nebo anděl, buď proklet, že? Že anděle nezvěstují evangelium, ale no, protože to je výsada jakoby lidí. Jo, Bůh si vzal jako nástroj lidi, aby zjistovali Boží slovo. A pak tam může být i nebezpečný, že Satan na sebe může vzít to odění anděla světlosti a může citovat biblická písma, jo, ale v různých falešných souvislostech, že jo. To je dobře vidět na tom pokušení Pána Ježíše, že taky Satan jako citoval, že jo, Boží slovo. To je Lukáš 4, pokušení na poušti. Ale Pán Ježíš říkal, je napsáno, že je řečeno. Jo, to nebudu rozebírat, ale Pán Ježíš se postavil na Boží slovo. Jo. Abychom se neustavili nějaký takový situace, kdyby někdo třeba řekl, mám Ducha Svatého, že jo,
od doby vlastně už tomu ani nepotřebuju, mám zjevení od Boha přímý, ale vlastně studovat Boží slovo, to by mělo být pro nás takovým tím nejvyšším cílem nebo úkolem. Když se chci zabývat vedení Duchem Svatým a řeči Ducha Svatého a být mu otevřený, tak musí být ten dobrý základ, že Božím slovu. Musím Boží slovo znát a studovat. Jinak nerozsoudím pomocí Božího slova, když to Boží slovo nebudu znát. Ani mi Duch Svatý nepřipomene to slovo, když ho neznám, že? Když ho v sobě nebudu mít jako zakódovaný nebo přečtený. Když budu číst Boží slovo pořád, tak Duch Svatý nám to připomene. Čili ten každý nadpřirozený impuls musí být posouzen Biblí jako tím objektivním měřítkem. Že Duch Svatý, který inspiroval Bibli, si nebude nikdy protiřečit. Čili každá výpověď, která se odchyluje od pravdy písma, musí být odmítnuta jako falešná. Čili žádné posuzování není možné bez základního biblického poznání. V takovém případě je nebezpečné zabývat se řečí Ducha Svatého. A Bible dává odpověď na většinu našich otázek po Božím vedení. Dříve než budeme prosit Boha, aby nám zjevil svou vůli, máme nejprve studovat, co říká Bible k našim žádostem. A to si také vzít k srdci. Když je naše myšlení již vycvičeno studiem biblických výpovědí, bude snažší naslouchání a porozumění Duchu Svatému. Dalo by se říct, že v Biblii je zodpovězeno spousta otázek, možná většina otázek týkajících se Božího vedení. Tady máme jako jeden příklad, že měli učedníci jasný příkaz, Matouš 26:19, aby činili učedníky, aby vešli a činili učedníky ze všech národů, že jo. A proto musel jako Duch Svatý připomenout Petrovi, když potom šel ve Skutcích 10:9-17, a že no, on měl prostě problém zjistovat evangelium pohanu, že jo. Ale Duch Svatý mu to připomněl, co Bůh očistil, ty nepoklady za nečisté, za poskleněné, že jo. A je to vlastně v souladu s tím slovem, jděte tedy a čiňte učedníky ze všech národů. Jo. Takže to je jenom příklad. Jak bylo vedení? Ještě říká Pán Ježíš, rušíte Boží slovo svou tradici, to říkal farizeum, že, kterou jste předali, a takových podobných věcí činíte mnoho. Může se stát, že máme my své tradice, nebo třeba svoje koleje, a své zkušenosti, že jo, může to trošku ten náhled na Boží slovo jako zkreslovat, že jo. Církev má nějaký tradice, sbor má nějaký tradice, že jo, ale vždycky by mělo být to Boží slovo jako to prvotní. Podíváme se dál. Čili při studiu písma si buď vědom toho, že předsudky, špatná tradice, vlivy výchovy, že mohou být překážkou tvému porozumění Bohu, co skutečně mínil a míní. Ale Bůh tě chce naučit, aby s každou výpověď vzal v kontextu tak, jak je prostě napsaná. Aby, to mi vždycky říkal jeden bratr, kterýho si jako velice vážím, vždycky říkal, vykládej Boží slovo Božím slovem. Že jo? Bible se má vykládat Biblí, že jo? Aby tam byl vždycky ten kontext, aby tam byly ty souvislosti. Pak se podíváme na tu obnovenou mysl. Tady to je, aby jsme vždycky nesli ovoce toho pokání. Pokání znamená změna smýšlení, čili ten náš starý život už jsme prostě odložili, že už máme jakoby jiný priority, jiný cíle, vlastně jako naše cesta se úplně otočila, že o těch 180 stupňů. Ale stejně pořád to naše myšlení je jiný než to Boží myšlení, že jo. A Bůh prostě myslí jinak, než my jsme jako zvyklí. Tady to je některý příklady jako z Božího slova, že mé smýšlení není vaším smýšlením, že jo. Izajáš 55:8 nebo Amos 4:13, že Bůh chce ukázat, zjevit to jeho myšlení. A tady bych chtěl ukázat takový ten důležitý verš, ten 12. kapitola Římanů, ten druhý verš. Nenechte se formovat tímto světem, raději se nechte proměňovat obnovou své mysli,
abyste dokázali poznat, co je Boží vůle, co je dobré, náležité a dokonalé. Či zaprvé předně tady jde o to naše chování. Nemáme se přizpůsobovat, připodobňovat tomuto světu. Že než jsme se rozhodli pro Pána, tak naše chování odpovídalo tomu běžnému chování, těm běžným trendům. Šli jsme, že jo, s tím davem okolo nás. Ale Pavel říká, nepřizpůsobujte se. A druhý předpoklad Pavel jmenuje a říká, proměňte se obnovou své mysli. Čili bez té základní změny v našem myšlení není možné jako spolehlivě rozsuzovat a poznávat jako Boží vůli. Když přijde duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Tak zase připomnutí toho slova. A Koloským 2.3. V něm jsou skryty všechny poklady moudrosti a poznání, jako v Ježíši Kristu. A Filipenským 2.5. Mějte tedy v sobě to smýšlení, které bylo i v Kristu Ježíši. Aby jsme měli stejnou mysl, jako má Pán Ježíš. Aby jsme mysleli stejným způsobem. A Jozue 1.8 říká, abys měl prosperitu, úspěch na své cestě, tak co má dělat, že? Aby neustále přemýšlel o Božím slově a činil to. Čili budeš nad ním rozjímat ve dne i v noci, abys zachovával a konal hlavně, že všecko, co je v ní napsáno. Čili i to, aby jsme se cítili naší mysl Božím slovem, aby to naše myšlení se prostě proměňovalo. Až začne Boží slovo určovat naše myšlenky a chování, jsme na nejlepší cestě, aby se Boží myšlenky staly našimi myšlenkami a jeho cesty našimi cestami. Čili není možné porozumět Boží vůli, když to shrnu, bez základní změny v myšlení a chování. Tvoje mysl musí být obnovená přijímáním Božího slova a tvé chování tomu musí odpovídat. Když se naučíš myslet v těch Božích pojmech, Božích kategoriích, nebude pro tebe problémem Boží vedení. Čili s tím naším starým rozumem by to nešlo. Jo? Musí být ten nový, proměněný rozum. Ta obnova té mysli. A Bůh nás stvořil jako partnera, že ne jako robota, dal nám svobodnou vůli, inteligenci a dal nám i vlastně svědomí, jako takový ten korigující prvek. Když to shrnu, Bůh tě stvořil jako partnera, ne jako robota. Chce tě naučit, aby si s ním spolupracoval svou obnovenou myslí a také nesl odpovědnost. Když přijmeš svůj úkol, smíš se s důvěrou zaměřit k cíli a být stále otevřený pro to Boží usměrňování. Až prostě budeme už tak jako spojení s Pánem, že už budeme dávat Bohu třeba nějaký návrhy, které už se budou Bohu líbit, že už budeme jako spolupracovat a Bůh pak tomu jenom řekne, dobře, jdeme do toho takhle. Pak jsou tady ještě další příklady, že důraz na to přijetí té Boží moudrosti, že celým srdcem důvěřuji Hospodinu, to známe i tu písničku, že nespolehej na svou vlastní rozumnost. Na každém kroku se je snaž poznávat. On sám tvé stezky urovná. Pak je tam připomenutí soudnost a prozíravost, a ti nesejdou z očí. Takže to jsou jen příklady z Božího slova, abychom se cítili i to moudrosti. Moudrost tě doprovodí přísloví. Že k tomu vedení také patří to, že obnovíme svou mysl a očekáváme moudrost, a že právě ty budou spolu působit při zkoumání Boží vůle rozhodným způsobem. Když to shrneme, tak Bůh nečeká, že při jeho vedení přestaneš myslet. Jasně přikazuje, že máme dosáhnout moudrosti a ta nás povede v rozhodování, kterými procházíme. Teď se obrátíme k té radě křesťanů. Tady je to prostě důležitý,
Na tom je vidět taková ta důležitost obecenství, že vím, kam patřím, komu jsem vykazatelný, kdo je můj starší, kdo je můj kazatel, kdo je můj vedoucí skupinky, kdo je, jo, takže tady některé příklady z Božího slova, jak je ta rada důležitá, že jak říká Pavel, otců mnoho nemáte, otců těch, kteří jsou zkušení, že kteří dávají ty otcovské rady, zkušení. Já myslím, že ten deficit pořád se trvává, že těch otců taky mnoho nemáte, asi taky mě taky mnoho nemáme. My potřebujeme otce v Kristu, kteří budou schopni poučovat i kárat. A je to jasný požadavek písma. Hledat a přijímat radu a poučení. Tam je hodně příkladů přísloví, že? Jazyk moudrých je jako lék, že? Moudrá výtka pro vnímavý sluch, to je jako klenot. Že? Kdo se drží poučení, míří k životu a tak dále. Kdo poslouchá radu, je moudrý. Si tam přísloví hodně takových citátů, že potřebujeme tu radu, potřebujeme tu zpětnou vazbu. Že my sami k sobě jsme takový hodně tolerantní, hodně se jako fandíme, že hodně si o sobě jako myslíme a ceníme se, že a prostě potřebujeme korekci, že potřebujeme tu zpětnou vazbu od sourozenců. A tady není cesta k nějakému solování, že každé to solování je prostě nebezpečné, nebiblické. Není nic horšího, když někteří křesťani říkají, Bůh ke mně mocně mluvil, že jak můžete zpochybnit tu Boží řeč, že Pán ke mně mluvil, co mi jako vy máte co říct. Takže to je pro nás taková jakoby výzva, abychom ve svých výrocích byli opatrní, abychom neříkali taky nějaký ty formulace, takový ty Pán mi ukázal, že Pán mi řekl, ale říct třeba, mám dojem, že mi Pán říká, nebo můžeme se za to ještě modlit, myslím, že mi takhle ke mně Bůh jako mluví, a ne říct prostě, Pán mi ukázal, Pán mi řekl, jo, tak jako by... V tom direktivním smyslu, rozumíme si. Ale když řeknu, mám dojem, že Pán ke mně takhle hovoří, tak je tam prostor, je prostor pro nějakou korekci, pro nějakou zpětnou vazbu. Takže vždycky je dobrý tam prostě dát ten prostor. Tady třeba zase, jak byl ten Agabos, znovu se tam zmiňuji, jak říkal, že nastane ten veliký hlad, tak oni to zase zkoumali, že? Potom si všichni učeníci určili, že pošlou pomoci bratřím, že? Kdyby neposlali pomoc, tak kdyby řekli prostě Agabus něco vymýšlí, tak by žádnou pomoc neposlali, že jo? Ale potvrdili to, že? Takže museli o tom hovořit, museli se o tom radit, že? O tom prorocí Agaba, že? Možná si řekli tak, když Agabus nebude mít pravdu, tak tady budeme mít větší zásoby a když by měl pravdu, tak by se mohlo stát, že by nepošlem pomoc a budou mít hlad, že jo? Ale to zase trošku taky možná moje myšlení. Ten další citát je Skutky 16:10. Pavel tam byl o tom vidění, že hned se snažili vyjít do Makedonie, protože jsme nabyli přesvědčení, že nás Bůh povolal. To ukazuje to, že oni o tom hovořili, mluvili o tom. Nabyli jsme přesvědčení, že bylo to prozkoumáno. On jim předložil to vidění a oni... Takže to nebylo jenom jakoby nějaká solo akce. Další zase zpřísloví, že otevřené pokárání je lepší než skrytá láska a tak dále. Ať mě spravedlivý sluče, že bude to milosrdenství, ať mě kárá. Takže to je zase takové pozbuzení k tomu, že máme být otevření třeba k nějakému napomenutí, že, nebo pokárání. A moudrá rada, bratři, bude vždycky brát zřetel na dřívější Boží řeč, že bude vždy odpovídat biblickým principům. Je-li Bohem inspirovaná, bude vícekrát potvrzovat bez lidského příčiny. Ovšem ani ta nejlepší rada by neměla být přijata jako jediné potvrzení pro důležité rozhodnutí, ale vždycky jako jeden další z těch majáků, že? Jeden z těch dalších kritérií. Čili biblický požadavek je, abychom vyhledávali radu moudrých bratří v Kristu. Zdravých, moudrých bratří i sester samozřejmě.
A jakékoliv solování nebiblické. Když chceš být ve svém životě vedený pánem, pak nutně potřebuješ úzké obecenství křesťanů, kde budeš jejich kritiku slyšet a přijímat. Takže to je taky zase souhrn. Potom nakonec jsou tady ty okolnosti, které jsou hodně jako neproblematické, ale vždycky je důležité ty okolnosti někam zařadit správně, že samotné okolnosti sami o sobě nemusí nic vypovídat, že samotné okolnosti, ať už pozitivní nebo negativní, nikdy nemůžeme přijmout jako jediné dostatečné kritérium pro vedení. Že když je vytrhneme ze souvislosti Boží řeči, tak mohou znamenat cokoliv. Těžkosti, které se přede mnou kupí, mohou, ale nemusí znamenat, že mě Bůh chce varovat. Ale naopak mohou potvrzovat, že je všechno v pořádku, ale že mě chce Satan zdržet, odradit. A zrovna tak nemusí otevřené dveře znamenat, že jednám podle Boží vůle. Takový ten příklad, že ten Balaam, že šel svojí cestou a Bůh ho zastavil, že ta oslice měla to vidění, že nebo viděla. Jo, takže on, Bůh ho prostě zastavil na té cestě a on si stejně šel podle svýho, že šel dál tou svévolnou cestou, že to je takový příklad ze starého zákona o tom Balaamovi. To je klasický příklad toho, jak se Bůh snaží, aby nás negativními okolnostmi upozornil na to, že jsme na nesprávné cestě. Že to je ten Balaam, numery 22. A pak je tady, to tam není úplně vidět, Matouš 4, kde byli učedníci na té bouři, že, na té lodi, že měli plout na ten druhý břeh Galilejského jezera. A tady zase ty okolnosti byly vidět jako, že to je satanský útok, který chtěl překazit Ježíšův úkol, že? Oni zmocnila se jich taková panika, že jo, strach, a on jim řekl, že nemáte víru, že jo. Člověk by si mohl říct, že s nima pán Ježíš, tak se nemají čeho bát, že jo, s nima spí v loďce, že jo, tak. A oni přesto prostě měli strach, že jo, zmocnila se jich takový strach a malá víra a panika. To je zase příklad toho, že Satan dělá překážky, že zavírá ty dveře. Takže je důležité, když třeba na začátku nějakého úkolu jsme utvrzeni v tom, že to je boží vůle, že to je boží vedení. Třeba děláme nějaký úkol, nějakou akci, třeba nebo misijní nebo evangelizační. Když potom přijdou nějaké překážky, tak to můžeme zařadit jako ano, to je útok, jo? To je prostě od zlýho. Jo? Protože už předtím jsme byli ujištěni o tom, že nás Bůh do toho vede. Když to shodnu, tak proto Boží vedení nikdy nesmíme použít pouze okolnosti jako rozhodující kritérium. Jenom v souvislosti s jinou řečí ducha mohou být přijaty jako potvrzení pro vedení. Tak lze vypozorovat, zda negativní okolnosti znamenají varovný Boží zásah, nebo je to satanova taktika zpochybňování. Usiluj zvlášť před důležitým úkolem, aby s Božímu vedení skutečně jasně rozuměl. Pak tě na tvé cestě nebudou zneklidňovat ani ty negativní okolnosti, ani ty útoky, nebo takový ty zavřený dveře. Tady asi příklad toho, jak se rozhodoval. Když tam byly ty pozitivní okolnosti, všechno šlo hladce, tak můj duch neměl pokoj, říká Pavel, protože jsem nenalezl bratra Tita. Že? Když tam v té troádě byly otevřené dveře pro evangelium, přesto Pavel, když tam byl jako... Takže i ty pozitivní okolnosti neznamenají, že je všecko jako, že mám jít zrovna tou cestou, jestli mi rozumíte. Jo? Prostě když jde všechno hladce, nemusí to znamenat, že je Bůh s tebou. Možná byste třeba našli, přemýšlejte o nějakých příkladech z písma. Takový ten příklad třeba je Jonáš ze starého zákona. On měl Boží úkol, měl jít do toho Ninive a zjistovat Boží soud. Víme, že Jonáš se tomu zepřel a utíkal před Bohem. A vlastně on přichází do toho Jope, do toho přístavu a zrovna tam přijela ta loď, tak se mohl říct, je to z Tesky, přijela loď,
To je jako na zavolanou, že jo. Mám dost peněz, jo, jedu do Tarzu, tak nastoupím a jedu, že jo. To je jako by se stalo, že ty okolnosti jsou příznivý, že jsou jako by otevření dveře. Ale přesto, že jo, Jonáš byl neposlušný, že jo, byl na té cestě neposlušnosti. A zrovna tak tady Pavel v té troádě, že jo. Takže, když to shrneme, tak nepřijímat neprověřené pozitivní okolnosti a úspěchy jako boží potvrzení, že jsi na správném místě. Než je tak přijmeš, bedlivě rozsuzují tyto situace jinými kritérii, impulzy danými Duchem Svatým. A doufám, že vám se s tím nezamotal hlavu. Pak je tady jeden příklad ze starého zákona se o Jeremiáše, o takových těch negativních okolnostech, že Jeremiáš byl ve vězení a dostal se mu boží slovo, že má prostě koupit to pole. Že mohl být jako Jeremiáš jako ve stresu říct, prostě já už tak nebudu o ničem uvažovat. Ale on si prostě počkal, až prostě to přijal to slovo, když ty jeho okolnosti nebyly jako příznivý, že byl zavřený v královském vězení. Protože Sedechiášovi se nelíbila boží slova, že, který mu mluvil. A země byla okupovaná, že budoucnost nejistá. Ale přesto jakoby Jeremia přijal to slovo a v tom dalším verši, v tom osmém, potom k němu přišel ten příbuzný, že ten synovec, syn mého strýce, a řekl mu, kup si prosím to pole, že on si ho potom koupil. Tak to je taky možná taková odbočka. Takže Jeremiáš se nenechal zneklidnit těmi okolnostmi. Takže když to shrnu nakonec, nikdy nejednej sám na základě nějakého jednotlivého impulzu, aniž bys ho měl jasně potvrzený. Rozsuzuj ho podle písma a svědectví své obnovené mysli. Předložil k rozsouzení zralým a zkušeným křesťanům a čekej, až Bůh podle svého časového plánu zajistí správné okolnosti. No, abych tady skončil, snad jsem vám to nějak nezamotal. Takže já tím nějak končím a jestli máte nějaké doplnění, nebo můžete mi říct nějaké třeba příklady, nebo co vás třeba z toho zaujalo. Jako bylo by dobré, kdybyste si třeba zapamatovali takový ty čtyři kritéria, že boží slovo, rada, obnovená mysl a ty okolnosti, že to mají jako spolupracovat. No, že ta Bible je skutečně důležitý, Bible je důležitý jako kritérium absolutní nebo objektivní, že by se dalo říct. Nejvyšší, nejdůležitější. A že převážná část toho vedení si ani neuvědomujeme, že? Jako, že jsme vedení božím duchem, nebo prostě Bůh nás nechá, když jdeme po té správné cestě, tak nemá potřebu na nás pořád nějak volat, jo, nebo říkat, jo, jdeš dobře, že jo, nepotřebujeme to, že jo. Takže, abyste nebyli v nějakým takovým představá, že zkoumání božího vedení nebo vedení Ducha Svatým spočívá v tom, že musím mít furt nějaký impulzy, že musím mít nějaký, jo, nějaký věmy, intuice, nebo sny a vidění a proroctví, že. Ale že to Bůh používá, když chce nějak přímo zasáhnout, že k nám hovoří. Do obecenství. Já si myslím, že asi vás napadá spousta příkladů. Aspoň mě teda k tomu napadá strašně moc zkušeností ze svého života, z života ve sboru. Ale jenom těm okolnostem, teď jsem byla tak konfrontovaná v současné době, asi tak i před půl rokem s takovým názorem, máme velké protivenství, tak to je boží cesta. Jo? A je to souvislost, prostě ty lidi šli do něčeho, řekli, nevíme, jestli děláme dobře. A bylo jim řečeno, že to je jakoby cesta lidská. Dobře, nějak se to vyvíjí, ta situace, vyvíjí se už asi 2-3 rokem. A dopadlo to tak, že nakonec oni zůstali sami a mají velké protivenství, jo? I problémy a zdravotní a prostě a není obecenství
A oni vlastně jakoby vypustili všechny takový ten souhrn vlastně spolupráci těch majáků a prostě drží se toho, že ty protivenství mají, protože jdou správně. Jo. A to je jako, já to nechci teď nějak víc, není potřeba víc říkat, jenom setkala jsem se, je to velmi urputné. Jo. A vzpomínám si, kdysi ještě jsem byla svobodná, taky jedna dívka mi říkala, jsme se modlili spolu a to už je strašný chleb, 40 skoro. A ona říkala, no takový protivenství jsem měla, to musí být od Boha. A šlo o výběr manžela teda. Takový protivenství prostě, že to musí být od Boha. No, nemyslím si, že úplně to bylo dobře. Jo. Takže tady jsme se trošku dotkli toho, že to protivenství často bývá jako, že ukazuje na Boha, ale je to dobře mít ten komplex jo, toho. I opravdu se modlit dohromady a když něco nevím, tak radši počkat. Jo. Satan je ten, který spěchá. Jo. Jak říkal krásně Bob Mumford, říkal, dělejme něco, i kdyby to mělo být špatně. Jo, že často hodlí křesťané, že jo, nech, jo, dělejme něco, i kdyby to bylo špatně. To mě uvízlo prostě celý leta, protože jsem ten aktivista, že jo, tak jsem si říkala, hele Jindro, pozor, jo, to může být tvůj případ. Jo, a tak v takový bázni, aby jsme se modlili, čekali na Boha a fakt ty okolnosti a radu starších a Boží slovo a tu obnovenou mysl, aby jsme použili. A uvědomuji si, když já jsem uvěřila v 18 z nevěřící rodiny, tak jaká byla obnovená mysl, že já jsem neznala Bibli a dlouho prostě jsem nevěděla. A jak jsem měla tu touhu jít za Pánem, tak třeba jsme se modlili s děvčatama, co jsme stejně věřili, úplně jsme uvěřili podobně a Bůh nás proved nějakýma okolnostma a pak jsme zjistili, že třeba mnohé ty věci jsou napsané v Bibli. Najednou nám bylo jasné, že bychom neměli doma odmlouvat, neměli bychom reptat. A my jsme nevěděli, že v Bibli je napsáno žádná řeč mrzutá, ať nevychází z vašich úst. Já ještě mluvím kralicky, protože jsem vyrostla na kralický Bibli. A pak najednou, že jsme to objevili. Jo. A aniž by vlastně jsem to četla, tak Duch Svatý nám to jako rozkryl. Že jo. A, jo, a byl to ten komplex jo, toho. A určitě, pokud dám vám prostor, kdybyste vy něco chtěli říct nebo doplnit, nebo s něčím nesouhlasit, můžete samozřejmě i nesouhlasit, nebo něco ještě jste viděli navíc, tak máte možnost. Jinak se dá zkušenosti různé říct. Tak bych chtěl říct jednu věc, která mě hrozně moc pomohla, co jsem přijal na jedné konferenci. A zeptám se vás, víte, co je Boží vůle pro váš život? Zvedněte ruku, kdo zná Boží vůli pro svůj život. Počítám ruky, kolik jich bude. No, tak... Znáte Boží vůli pro svůj život? Ale mě totiž hrozně pomohlo, že to máme napsáno v Božím no, slově. Právě, já myslím, že to... A tady vidím, že je Bible. Můžu poprosit přečíst 1. Tesalonicenským 4. kapitola. Tuším, že to je 4. verš, jestli se můžu podívat. 1. Tesalonicenským. Nemám Bibli u sebe dneska. Čtvrtá kapitola, já nemám brýle dneska, tak se omlouvám. Aby si to najdu. Myslíš tak, třetí verš, Boží vůle, ano. Je toto, vaše posvěcení. Ano. A pak jsou ty následné konkrétnosti. Mě tohle obrovsky pomohlo, když jsem to slyšel na konferenci o čistotě od Jamesa Sisiho, americký kazatel vlastně, který se věnuje těmhle věcem a chtěl bych říct tuhle věc, velice důležitou, protože jsme tady slyšeli nebo četli vlastně, že to závisí to naše vedení, abychom slyšeli hlas Ducha Svatého. Abychom byli vnímaví na hlas Ducha Svatého, na jeho vedení. Ale jestliže stojí něco mezi mnou a Bohem,
jestliže jsem se znečistil nějakým hřichem nebo nějakou prostě věcí, která prostě se Bohu nelíbí, tak to spojení je přerušené. A vlastně nejsem vnímavý na to Boží vedení, na hlas Ducha svatého. A teď vím, že to musím říct na prvním místě sám sobě, ale chci to říct i vám. Dejme si opravdu pozor na to, jak žijeme. Aby jsme žili čistě a svatě. Protože to posvěcení, to je hrozně důležitý, hlavně v dnešní době. Vím, jaký nebezpečí hrozí nám mužům. Možná, že nám hrozí zase něco jiného. Ale když je to napsáno v Božím slově, tak Bůh věděl, proč to tam nechal zapsat. Boží vůle je vaše posvěcení. Toto platí vlastně pro každého člověka. A pokud opravdu dokážeme žít čistě a svatě tak, aby jsme se Bohu líbili, tak potom není žádná překážka v tom, aby Duch svatý v nás mohl žít a mohl v nás prostě nasměrovat, aby jsme slyšeli ten jeho hlas. Pak platí všechny ty verše a všechno to, co tady to pán říkal. Tak chci říct nám takový osobní svědectví, že mi to otevřelo oči a chtěl bych to předat dál tímhle způsobem. Já jsem teď mluvila, byla u nás vnučka moje. Je to slyšet? Nebo jsme to? Jo. A je jí 11 roku a já jsem se jí ptala, jak se má a tak, a něco říkala a potom říká, víš, babičko, já mám takovou starost, aby mě neokoralo srdce. Jo, chci říct, že ona je pokřtěná a za voděj Duchem svatým je obrácena. A mě úplně, a teď jsem říkala, jak to myslíš, babičko, jak to je s tím okoralým srdcem? A říká, víš, my jsme třeba na táboře a myslela tím křesťanský rojál, když byli, a oni pořád všichni nadávají a pořád si stěžujou. Jo, a jsou to jakoby, že, jako křesťanský nějak děcka, že jo, a říká, víš, a to já myslím, že to není dobře. Ale taky se mi stalo, že dvakrát jsem taky jako v srdci měla jako to reptání, nebo ona to řekla, to stěžování, nebo jo. A teď ti to trápí, jo, prostě, že to dítě takhle přemýšlí, že jo, posvěcený, jo, jako kéž nám neokorá srdce. Jo, mě to zasáhlo, když to dítě 11letý říká, víš, babičko, já mám starost, aby mě neokoralo srdce. Jo, protože se pohybuju ve společnosti lidí, kde to může nastat. A ona má domácí školu, takže ona není běžně ve škole, ona se fakt pohybuje hodně mezi křesťanama, jo, takže by se řeklo, jo, to je prima. My víme, že to tak není úplně, že, jo, že to jsou různý útoky a tak, ale teď jsem si na to, jak to Olík říkal, tak jsem si na to vzpomněla. No. Jinak s tou korekcí křesťanů a radou, kéž jsme k sobě jako měkkého srdce, jo. Protože když za váma půjde někdo a něco se mu nebude zdát, tak je hrozně těžký přijít s něčím, jakoby, jako říct třeba bratře, sestro, hele, já myslím, jako nechceš se třeba za to modlit, jo, nezdá se mi to a to, pokud třeba to není něco vysloveně, že jo, špatného, uvidíte někoho v říchu, tak řeknete, to je jasný, ale můžou být věci, které nejsou moudrý. A tak, aby jsme jako jeden druhýho si vážili a měli tu odvahu jeden ke druhému přijít i s tím hle, jo, a nějak se třeba neurazit, jo, jeden na druhého, když by někdo přišel takhle, jo. A vzít to jako, že mě má rád a že jde z bázní a že se mu to třeba taky neříká lehce. A třeba jo, i s tím, když jdem, tak i tam dát právě to, hele, třeba se mýlím, ale mohli bychom se za to modlit, nebo můžeš se za to modlit, jo, neříkat to těma direktivníma slovama, ale v takový ty bázni. A kež bychom jako jeden za druhým takhle stále, jo, nenechali toho druhého, protože já mám dojem, že v současné době jak je daleko větší individualismus, jo? Že to dejí do církve a že my se bojíme jeden druhýho, jakoby, aby jsme se nedotkli nebo aby jsme ho jako nezranili. A je to kolikrát jako falešný strach. Já teď nemyslím někoho nic bičem, snad mě rozumíte. Jo? A myslím to fakt jakoby v dobrém. Jo? A vzpomínám si na dávný příklad. U nás třeba jedny sestry, která přišla, ona se rozhodla, že se vdá a bylo to takové velmi složité
A my jsme říkali, prosím tě, nedělej to, počkej. A ona říká, ale ne, prostě ten muž, my se chceme vzít, protože jeho rodiče jsou starý a oni budou mít radost, že on je ženatý, jo, byl to pohnutý osud, on byl mnoho let zavřený, obrátil se ve vězení, pak přišel a tak dále. A my jsme tenkrát říkali, nedělej to. Ona se strašně jako na nás rozlobila. My jsme jenom říkali, ať počká, jo, ať ještě chvíli počká. Bylo to strašně uspěchané. A byli to oba křesťani a strašně uspěchané. A ona strašně se rozlobila tenkrát a fakt jako odešla a my jsme měli prosklený dveře v kuchyni, ona s nima praskla, až úplně prostě to sklo drnčelo. A vdala se v jiný církvi, jiný farář je oddal, prostě přestala chodit do sboru. No a za pár let potom fakt přišla, dopadlo to moc špatně a přišla vlastně s pláčem se omluvit. Já bych byla radši, kdyby my jsme se mýlili, že jo, v tu dobu. A já to říkám jenom proto, že to nebylo jako, že my bychom jí to lehce řekli, že by se nám to nepřáli, jo, že bychom jí to, my bychom strašně bývali to přáli. A byla to starší žena už, to nebyly nějak jako mladí lidé, jo. Ale jako museli člověk s tou kůží na trh a říct, hele, počkej, prosím tě, počkej. A to už bylo na ní, že jo, co s tím udělá. Tak se mi teď vybavilo, že i třeba ta rada někdy je těžká a někdy může být i jako špatná třeba, že jo, zase je potřeba rozsuzovat celkově, jo. Nebo i takový to, kdy člověk je mladý v Pánu a s tím nadšením jde, tak my když jsme uvěřili, tak jsme byli nadšený, mladý, bylo nás skupa a jako byli jsme takový suverénní, moc jsme si nedali říct, ale on ani nikdo se nesnažil moc, jo, byli šťastní, že nás má, že jsme nadšený. A jako, aby mě třeba někdy řekli, hele, tady brzdi, to měli to udělat, jo, neudělali. V některých věcech, jo. Ale taky to říkám jim příklad, jak třeba dva bráškové, že Pán Bůh vede tam a tam svědčit a že jdou a že tam budou zazvonit za někým známým a to jeli daleko, vyjeli a nikdo nebyl doma. Jo. A to pak dávali jako za příklad vlastně toho, že prostě tak nic se nestalo, že jo, jeli, a najednou viděli, že to byla jejich duše, jo. Ale bylo zase dobré, že pak řekli, víš, no tak my jsme špatně Pánu rozuměli, že jo. Že to nebylo takový, že jo, že to dovedli přiznat, vyznat a šli dál, jo. Že i když používáme dary ducha, rozsuzujeme, tak se může stát, že se tam vloudí duše a tak, ale to neznamená, že nemáme používat dary ducha, že se máme bát, nebo že si mám říct, že já jsem výklad, tak jsem to nějak špatně řekla, tak radši už to nebudu. Že? To by se Satanovi líbilo, samozřejmě by se mu to líbilo, aby nás úplně jakoby vyřadil. Jo? Ale právě když vím, že tam jsou bratři a sestry a že poslouchají, ať už to proroctví nebo ten výklad, a že to rozsoudí, že řeknou, ano, můžu to potvrdit, nebo třeba řeknou, já nevím, tady s touhle kouskem si nevím rady, já nevím. Jo? Stalo se mi, že jsme měli, to bylo dokonce takové setkání širší u nás v Jihlavě a jedna sestra tam říkala takové velmi zvláštní vidění. A já jsem se teda ozvala jediná, ale viděla jsem, jak všichni bratři na mě souhlasně se tak jako, protože já jsem říkala, hele, já tomu vůbec nerozumím, vysvětli mi to. A já jsem jako fakt upřímně říkala, já jsem věděla, že to je jako duševní věc. Ale o to nejde teď, jde jenom o to, že to nebylo tak, že by člověk toho druhého zničil, řekl, to je špatně, ale stačí někdy říct, hele, tak jak to Bůh myslí, vysvětli mi to, nějak mi to, já tomu nerozumím, jo, jako kdyby to vzít na sebe. A pak vlastně se ukázalo, že to je asi nějak úplně něco divného a odložilo se to a nebylo z toho ani žádná tragédie, ani nic se nestalo vlastně, jo. A že se dá teda postupovat různými způsoby. Věřím, že tou obnovenou myslí nám Pán dá moudrost po tom, jak třeba zareagovat na některé i divoké věci. Jo? Třeba velmi divoké vidění, Jo? Velmi fakt jako... A to bylo tak, a řečeno tak autoritativně, že prostě nastalo ticho a jenom bylo znát, že to nějak není úplně ono. Tak teď někdo, aby vzal vždycky moudrost do tom obecenství a nějak moudře zareagoval, aby neranil, ale zároveň, aby nepřivedl to společenství do zmatku. Určitě je to lepší, než kdyby se na tom stavilo. Určitě. A ono to bylo obvinující, nekonkrétní, jo, ale prostě to vypadalo úplně pompézně, prostě.
Jo, a tak... No. Mě to jen napadá, že obnovená mysl, že je potřeba i k tomu, aby člověk uskutečnil to Boží slovo, když už ho přijme, že si připravil sebe v mládí, jakoby v té nejistotě a méněcenosti, že jsem si kolikrát vlastně to, co Pán Bůh dával, takže jsem to nebyla schopná uskutečnit, protože jsem říkala, to bych nedokázala, to jako vlastně nějak možná do budoucna, jo. Ale že i o téhle obnovené mysli, myslím, že to mluví. A jestli mě líbilo, jak říkáš o tý vzájemný, jakože ta vzájemná služba i korekce, že nám to pomáhá, že ta obnovená mysl není jako jednorázová, ale vlastně to je to očišťování, proměňování v průběhu času. A někdy se vlastně stane, že se vám něco, že jakoby nezdá, nebo prostě naopak jako zaplesá srdce, že jo. A teď tak hledám, že jo, modlím se v tu chvíli, říkám, Pane, tak jako, že jo, buď to jo, tak to je lepší, když zaplesá srdce, to většinou, ale pak, když něco jako skřípe, tak fakt mám tu zkušenost, že třeba volám k Pánu, aby mi ukázal, co s tím, mi dal moudrost a světlo, jak zareagovat na tu situaci vůbec, jo. Jak ji uchopit, protože někdy to nejde jenom tak jako říct, že to je úplně mimo, někdy to nejde. Jo, zvlášť když se setkají třeba křesťani z více sborů, nebo prostě je jako takové setkání nějaké veliké, jo. A někdy je to těžký. Jo. Mám zkušenosti, že jsem i neposlechla, pak fakt jsem hořce plakala a bylo to prostě pro mě těžký, nebyla jsem schopná to Boží slovo. Měla jsem takovej strach to říct. Říkala jsem si, Pane, já jsem žena, tak ať to prosím tě řekne nějaký muž, ať tam bratr, tam plná aula lidí. A říká, proč já prostě nechci to. A fakt jsem to neřekla. Pak až po té celé akci veliké jsem šla za staršíma sboru té církve, kde my jsme jakoby byli s nima blízcí. A oni mi říkali, no, ale to je přesně to slovo, to jsi měla říct. A to bylo tak, já jsem se tak, to bylo pro mě hrozný, jako jo. Že jsem vlastně dala tomu já přednost před tím se jako pokořit, jo. Bylo to, takže jako není to, nejdeme vždycky jako bez chyb a vítězně a... Já bych chtěl říct, že to vaše slovo počkej, má oporu v Izajášovi, kdo věří, nemusí spěchat. A já bych to přirovnal dneska vůbec k tomu rozhodování a potvrzování. Máme pocit, že jo, otázka zralosti, ovoce a tak dále, čili nechat tomu ten čas, aby to fakt do zralosti má okolnostma, aby to nebylo udrželi za zelená, anebo zase naopak to nepřezrálo a neschnilo to, takže to je asi velký kůž to prostě trefit, pokud je to tam možný vůbec, i časově. My jsme obecně netrpěliví lidé a chceme hned, že jo, i na Bohu chceme hned. A opravdu, když někdo řekne, počkej si, a to je, jedno z mých takových stěžení životních slov je, duše má, počkej si na Hospodina, ještě jej budeš chválit z žalmu. A vybaví se mi to v situacích, kdy bych chtěla něco už vědět, vidět, a nebo v pastoračních situacích, kdy třeba někdo k nám přišel, a nejenom, že chtěl vědět a hned, ale fakt jako prostě ta duše ho úplně rvala do něčeho. A, jo. A my jsme viděli, že to není dobrý. A jediné, co bylo, jako kež, aby ožilo tohle slovo, aby to bylo to réma, aby jsme uměli říct ty svý duši, když jsme v této situaci, duše, počkej si na Hospodina, ještě ho budeš chválit. Často je to třeba, kdo už nemůže uníst, kdo třeba je sám a chtěl by se vdát nebo oženit. Jo. Počkat na Hospodina, to je tak těžký. A možná mnozí to znáte ze svých životů. Jo. Jedna z oblastí třeba. Říct ty svý duši, jo? Netrhat to, co není zralý. Jo, to... V Biblii máme král Saul, že obětoval, než... Ano, ano. No, a nebo když jsme myslí, tak obracení na víru, ohněm a mečem, jedině Amerika, že jo? Taky to chceme teďka za života ještě strhnout na svou stranu a jo, nepočkáme. A u toho krále třeba, že jo, jak to vypadalo duchovně? To byl sundaný z úřadu. No, ale jako tu chvíli teď myslím, to, co on obětoval, tak vlastně bylo úplně špatně, my to víme teď, že jo, ale Mojžíš byl pryč a oni udělali tele, pardon, ne, tak já jsem teď myslela, jo,
Ne, já tak já teď myslím jinou tu zkušenost. Myslím, já myslím, bylo před bojem a sám bojem očekal na proroka, aby se mu rozuteklo vojsko. Já jsem, já jsem teď myslela, jak Mojžíš byl nahoře pro desky. Jo. Já jsem, pardon. A tam vlastně tu modlu, co oni udělali, tak to vypadalo, oni to nenazvali modla, oni řekli, to je náš Hospodin, co nás vyvedl z izraelské země. Takže oni modlu nazvali vlastně jako Hospodinem, že jo, jako to je ten Bůh, který nás vyvedl. Jo, úplně to jako otočili a jako dal by se říct, no lidi, oni ho nazvali dobře a bylo to úplně špatně, že jo. Jo, tak a Saul jsou netrpělivosti, ano, to je pravda. Já bych ještě se zeptala na jednu věc, na to vedení Duchem Svatým. I když se opřu o všechny ty čtyři majáky, všechny ty čtyři pilíře, i když to nebudu chtít řešit hned, jak poznám, že se tam do toho neprojeví moje ego, moje jako, jo, jako vedení, nebo přání třeba, nebo přání, nebo tak, jo, jestli opravdu poznám, že jsem vedena Duchem Svatým, jo, že tam jako nepůsobí to moje já, který mě nějak, i když jako, jak říkal bratr, jako jsme moudří, nebo měli bychom prosit o moudrost, aby jsme byli, abych to jako dovedla rozeznat, jestli jsem vedena Duchem Svatým, anebo jestli je tam v tomto nějaký moje já, to lidský ještě, jo, jako takhle, jestli mě rozumíte, nebo je to nesrozumitelné? Je to nesrozumitelné. Já jsem tady ještě nezmiňoval ty věci z nedostatku času, třeba o tom pokoji Kristově, že ten Kristův pokoj, že je takovým tím rozhodčím naše srdcí, že jo? Nebo i u těch takových těch spolehlivých metodách, ale já myslím, že důležitý, když člověk je zapojený v obecenství a i ta rada těch druhých mi jako dává takovou jakoby jistotu, že jo? No? A když mám v srdci pokoj, tak bych řekl, že to taky jakoby potvrzení toho, jo. Jedna z věcí, jako může být falešný pokoj, ale zase pak je třeba i ovoce, že jo, záleží o co vám jde. Že jo, já když třeba se budu s někým modlit a budu hledat tu radu pro toho člověka, tak volám k Pánu úzkostně, jsem v tom, jo, jako záleží, v čem tu Boží vůli jako potřebujete, že jo. Jo, některé věci jsou pozvolné, jasné, některé věci jsou teď hned, teď potřebuju třeba, teď někdo přijde a chce, ale ale já věřím, že když se člověk bude modlit, že mu pán ho provede nebo počká, jo, nebo dobře, že to vystihla tím, když potřebuju, nebo jo, teď hned, jako, když nemám tu nějakou časovou rezervu a možnosti to najít písmo nebo tak, jo. To jsou takový ty, jsem velmi ráda, že jste řekla, když mám jedna třeba hned, nebo nějakým kratším časovým termínu, jo, čili asi pro tyto situace, jo, bych tam nezamotala do toho, to svý já, jako, jo. No záleží, jako, jak bych to řekla, jako na druhou stranu se nemůžete stále sledovat sebe a teď furt si říkat, jsem to já, nejsem já, to nejde, jo. Jakoby, to byste se vlastně paradoxně dívala na sebe místo na Boha, jo. Jakoby, nemáme být v takový tenzi, nějaký úzkosti, jo. Máme důvěřovat Bohu, můžeme mu důvěřovat, on na vás má, jo. Já když to, já si říkám, pane, ty na mě stačíš, prostě. Já teda nevím, nebo jsem nešťastná, nebo se připadám opěšala, nemožná, říkám, pane, já jsem na tvém milosrdenství závislá, ty na mě stačíš. Je to, že mě to vede k pokoře, mě to neuškodí, jo. A prostě není to vždycky tak, že vím přesně, tohle takhle má být, není to vždycky. A ze svých duchovních začátků třeba situace, kdy přišly za mnou dvě sestřičky, že se bude modlit a že se oni budou modlit v jazycích a já budu mít teda výklad. A že oni čekají, že jim tam skrz ten výklad potvrdí se ten ženich jeden, jo, ty jedny. A teď já jsem nevěděla v té době, že to v podstatě takhle Bůh nedělá, jo, primárně, že by skrz proroctví určoval lidi k sobě. Já jsem to nevěděla. A měla jsem děsný strach. Jo, a teď jsem udělala věc, kterou taky jako, já jsem říkala, pane, já se zříkám vší odpovědnosti. Prosím tě, já ti to teď dávám. A já jsem se takhle modlila nahlas, jo.
A ta sestra se začala modlit a přišlo k ní Boží slovo. Vůbec žádný v tom nebyl bratr, žádný toho si vemeš, nevemeš. Úplně Bůh dal takový jako upokojení, jasno, prostě Pán Bůh to vzal. Já třeba teď už bych se tím vůbec nezabývala, teď bych řekla, drahá sestro, tohle není úplně dobrý nápad a tak dále, že jo. Ale já jsem nevěděla vůbec v té době, byla jsem věřící asi 2 roky. A prostě jenom jsem volala k Pánu a Pán Bůh to udělal prostě dobré, jo. Já si myslím, kde člověk je ochoten i jako sklonit se, anebo fakt i jako dát se v šanc, že to udělám jako špatně a Pane, tady mě máš. On na to stačí prostě, i na vás, i na mě. A mnohdy i nějakou chybu, kterou jakoby uděláme a Bůh ji dopustí, je fakt i pro naše takové jako pokoření a to, aby jsme si uvědomili, že prostě jsme v Boží ruce, jo. Že Bůh, on očekává, že my jako že on bude první. A on neočekává, že my budeme 100% ve smyslu jakoby bezchybnosti. Ale že kež by on byl 100% v našem srdci, kež by byl ten pohár úplně plný, aby už se tam nedalo nic jiného dát, aby tam byl jenom Bůh, Duch Svatý, jo. Kež by jsme tam nedávali ty náplavy toho všeho možného, jo. Ale asi kdo je energický, se nestane úplně, jo, pomalý, jako pomalý. Tichým, pomalým, jo. Prostě některé ty věci budou nám bližší a nebudou, jo. A pak, kdyby opravdu něco mě trápilo nebo vás, tak opravdu, jako nevím teď, tak to nebudu asi dělat a půjdu se s někým modlit, tak to odložím, nebo já nevím, že jo, to jsou, nevím, jaký situace se jednají, že jo. Takhle, jako ale spíš jako obecně, ale jenom mě to tak jako napadlo, jo, já plně důvěřuji jako Boží vedení, jako tak, určitě i přes jako různý zklamání, jako u lidí nebo tak, tak důvěřuji opravdu jako zkrátka plně. Není to, že by to byla nedovíra nebo něco, jo, jako tak. Ale obavu mám z toho, že někdy jako třeba si říkám, je to opravdu to, co chce Bůh. Nedáváš tam jako, možná při těch rychlejších jako, nebo při tom nějakým, já si říkáme všichni, že jo, nebo že tak nějak, vždycky, jako kdy nemám opravdu jako možnost, jo, to probrat. Tak Pán Bůh to vidí, že jo, no. Jo, někdy jako třeba člověk udělá ten krok jako ve víře, v té důvěře, ano, že prostě ano. s tou motivací. Ale jako jestli se mě tam jako nevloudí jako to moje starý já. To můžete nevloudí. Akorát dát Pánu do ruky. A říct, tak Pane, jestli se vloudilo, prosím tě, ukaž mi to. Já bych to z dovolení viděl, jako když jedete podle navigace a ujedete z ty vytyčené trasy, tak on to přepočítá a stejně to tam směřuje potom. No, pokud jsem ochotná a opravdu mám to jako masitý srdce, tak prostě Pán Bůh, ano. Já myslím, když tím motivem bude jako láska a služba tomu druhému, že to je jako dobře, jo? Když tím někomu posloužím, tím rozhodnutím, že jo, a bude jako se oslaví Pán Ježíš, tak se toho třeba nebát, že jo. Je tím motivem, nebo bude tím jako Pán Ježíš oslaven, nebo je to pro mě nějaký, abych se já zviditelnil, jo, nebo, ale taky třeba důležitý vidět, jestli tím bude třeba někomu pomoženo, že jo. Ano, jo, třeba, nebo já jsem tak nějak jako si to dala, nebo položila tu otázku, jestli třeba, jo, se tam nemůže ještě nějak jako vecpat to starý. Může, starý já, neustále, proto je napsáno. Nikdy nebude pokonaný jako Pán, že jo. Jako dávejte svá těla, že jo, jako Bohu jako oběť, živou oběť, Bohu libou, na ten oltář, jo, na oltář, každý den. Protože prostě jsme živí, jsme jakoby lidi, naše já prostě tady je. A slezeme z toho oltáře kolikrát. Chceme slízat z oltáře, no tak prostě to zajisté se někdy stane. Takže takhle, tak nějak. Určitě se někdy stane, jo. Ale tak kéž to můžeme vidět, pokud něco opravdu zkazíme, kéž to můžeme Pánu vyznat. Já myslím, kdyby Bůh nás káral a trestal za všecko, co jako je jenom naše, a to tak už tady jsme všichni mrtví, tak tady nikdo nejsme. Prostě Boží milosrdenství nás vede k pokání, Boží láska, jo, na tom jsme závislí. Jo, ne na tom, jak moc dobře všecko, jo, poznám a udělám. Já si myslím, že všichni nějakým způsobem zrejeme a všichni se nějakým způsobem učíme.
A to šlápnutí vedle k tomu patří. Přesně tak. A pokud se odevzdáme Boží vůle, tak on asi, protože jsme se mu odevzdali, tak nedopustí, abychom zahynuli, nebo abychom vyšli ke zkáze. Pokud to odevzdáme myslíme, tak ta chyba se pak někde kompenzuje a praví. Určitě tak. Já bych ještě tam měl takový příměrně napad, když jsem slyšel, že naše svoboda je jako pohyb po párníku, který jede nějakým směrem třeba z Evropy do Ameriky a my máme tu vůli, sestra Dana, běhat po těch palubách a tak dále v rámci ty lodi, ale celý se to prostě směřuje tam, kam on má jako zájem, no? Čili že tam můžeme jít trošku bokem a stejně se tolik neděje. Nevím, takový obraz jako toho prostoru, že tam máme ty mantinely ano, čirovky. Ano, ano, jako pořád je tam svobodná vůle, jo, jako by máme svobodu se rozhodnout a mnohdy třeba máme několik možností a ani jedna třeba nemusí být úplně špatně. A z druhé strany, když uvidíme nějaké své chyby, tak to vede k pokoře. Patří to, jak říkal bratr, k té cestě, k tomu zrání. Protože pokud bychom byli, že já uvěřím a teď budu bezchybně a teda nikdy to neuvidím, tak bude ze mě pyšnej člověk, který prostě to nejde, ani to takhle prostě nedělá. Nedostane se člověk výš nebo dál, jak je to tím, že tu zkušenost nějakou... Tím rosteme, tím se formujeme, že jo, i těma pádama nebo těma omylama, že jo. Ukončila společný tady čas. Chtěla bych vám moc poděkovat, že jste přijeli.